Ahoj, já jsem Ohana z Ohana's World of Pure Imagination a vítám vás u rozbalování srpnového knihobyta. Dneska teda maličko se zpožděním, což je způsobeno dvěma různýma důvodama. První je ten, že mi sám knihobyt napsal, že budou odesílat balíček o něco díl než ty ostatní, protože čekají na naskladnění té knihy, kterou pro mě vybrali. Což by mi nevadilo, protože to mělo být o 1-2 dny. Tak nějak to, myslím, vycházelo. Další zpoždění potom vzniklo zásilkovnou, které teda nevím proč, ale prostě trvalo jim asi 3 pracovní dny, než jakoby od té doby, co přijeli ten balíček, mi ho laskavě doručili sem do tábora, abych si ho mohla vyzvednout. Takže z toho už jsem začínala být maličko nervózní, ale nakonec teda konečně knihobyt dorazil, takže se na něj můžu konečně podívat. Já už teda tuším, co v něm bude, protože jsem samozřejmě neodolala a dívala jsem se na ostatní fotky a videa a články, takže to nejdůležitější nebo nejzajímavější, tu tašku, předpokládám, že tam budu mít taky. Ale tak potom jsou tam detaily, které se liší a potom je tam samozřejmě ta knížka, že jo? Takže já jdu na to. Co si to teda zase už... A hned na začátku vidím knížku a mám strašnou radost. Já jsem si to teda myslela, jo? Ale no, což to necháme nakonec. Takže je tady dopis, který teda teď už se můžu do něj juknout, protože vím, co za knížku mi vybrali. Jasně. Jo. Dopis víceméně standardní, takže to necháme být. Potom jsou tady teda... Co to sakra je? Aha, to jsou lepíky. Lepíky ve tvaru ručiček s palcem nahoru nebo dolů. Což teda asi někomu věnuju, protože já teda lepíky moc nevyužiju a tyhle obzvlášť teda nevypadají moc prakticky. Jsou jako roztomilý to jo, ale... Jako toho místa se tam zase tolik jako nenajde, takže no, to asi skončí někde někomu, asi nejspíš mamince. Potom je tady teda vysokoproteinová tyčinka z té samé pekárny, co minule, takže já nebudu hledat, co je to za pekárnu, víte, co je to za pekárnu, protože to tam měli úplně všichni. Potom je tady tahle skvělá záložka, co vypadá jako ručička a dokonce na ní píšou, že je záložka a kdybyste to nahonu je poznali. Takže ta je super, už jsem koukala u ostatních lidí a říkala jsem si, že tu bych teda strašně ráda dostala, takže to je fajn. Potom je tady ta taška samozřejmě. Ta je teda menší, než jsem čekala, ale je pěkná, rozhodně ji využiju. Možná bych sama pro sebe teda zvolila nějakou jinou hlášku na ní, protože tohle se takové na mě moc pozitivní, ale to nevadí. Jako je hezoučká, to rozhodně. Potom je tady teda to zlaté pírko, které jako z nějakého kovu plíšek. Nevím, asi teda to má být záložka, nejspíš. Předpokládám, já si to asi prostě jenom vystavím tady někde v knihovně, protože tohle bych do knížky asi nedávala. A nakonec National Geographic speciál o konopí. ne jenom o konopí, ale na obálce, tak se tomu říká, je konopí. Ale rozhodně National Geographic si přečtu strašně ráda. Já jsem koukala, že někteří měli ještě reportéra, který by mi asi nevadil, ale rozhodně mám větší radost z tohohle. Takže to je super. A to teda, já se ještě dívám, ale fakt už je ta krabička prázdná. Takže to už je skutečně všechno a teď ta knížka, která mi teda udělala neskutečnou radost, protože tu já jsem tak strašně chtěla hned, jak jsem ji viděla prvně, tak jsem si ji musela vyhledat na Goodreads a hned jsem si ji dávala, jakože to si chci jednou koupit, protože... No. Tak je to samozřejmě Řeky Londýna od Bena Aaronoviče. A mě vlastně tahle knížka prvně zaujala tuším v Metru, kde mají vždycky ty všelijaké upoutávky, tak tam právě byla tahle knížka. Ta obálka mě zaujala a potom ještě samozřejmě ta hláška. Co by se dělo, kdyby dospělý Harry Potter začal pracovat u policie? Což teda, co jsem viděla už jako recenze, tak není úplně přesné, s Harrym to prý nemá tak moc společného, no, což se dá předpokládat, že je to zase jenom jakoby chyták, ale snad to aspoň jako bude trošičku maličko... Nádhera. Takže já vám přečtu, o čem to je.
Jedna z nejúspěšnějších městských fantazí uplynulého desetiletí vás zavede do Londýna, ve kterém u policie slouží čarodějové a po ulicích se prohánějí zlovolní duchové či božstva na válečné stezce. Já neumím dneska mluvit. Jmenuji se Peter Grant. Ještě nedávno jsem byl obyčejný četnický zelenáč v řadách londýnské metropolitní policie. Jedné noci jsem se ale při vyšetřování jisté vraždy pokusil získat svědeckou výpověď od muže, který byl sice mrtvý, ale jinak znepokojivě výřečný, což mi zajistilo pozornost vrchního inspektora Nightingala, posledního čaroděje Anglie. A právě tehdy začal můj příběh. Nyní jsem policejní detektiv a čarodějův učení, první učedník za 50 let a můj svět už není zdaleka tak jednoduchý, jak býval. A potom jsou je tu ještě vlastně zase ty, já nevím, anglicky se tomu říká blurb, nevím, jak se tomu říká u nás, prostě takové ty hlášky známých spisovatelů, kteří si to údajně přečetli a údajně si tohle o tom myslí. A, takže vynikající městská fantazie, kterou byste si měli přečíst, od Patrika Rothfusse, což je autor Stín větru, se ta knížka jmenuje, taky ty strašný bychle. Kronika královraha, myslím, je ta série. Nechtějte po mně, já úplně přesně vím, kdo to je, co napsal a jak vypadá, ale nechtějte po mně český názvy, prostě nevím. Zábavné, nápadité a skvělé čtení od Charlene Harris, která myslím napsala série Pravá krev. A na Aronoviče si dejte dobrý pozor, Peter F. Hamilton, toho teda neznám. Ale každopádně... Tohle já jsem tak strašně moc chtěla a mám takovou radost, že jsem jí dostala zrovna teda v knihobytu, protože i když jako mě právě zmátlo to, že oni mi psali, že nakladatel posunul vydání o týden na 1. září, jenomže tahle knížka už předtím vyšla a já myslím, že tohle by měl být snad dotisk, že jakoby na 1. září posunuli, anebo možná se pletu. Jo, nevím, to je jedno. Prostě mám děsnou radost ze všech těch věciček, z některých víc, z některých míň, ale ta knížka rozhodně teda úplný 100% nadšení. Takže všechno super, všechno úžasný a strašně se těším na zářijového knihobyta, který tím, že jsem tohle z toho dostala o něco díl než ostatní, teď už vlastně bude o něco dřív, takže super. Tak jo, mějte se krásně a ahoj.